Jednou krásného dne v Minecraftu jsem se rozhodl, že bych si mohl postavit podzemní bunkr, jelikož ho ve svém domě nemám. No a jestli vás zajímá, jak můj bunkr vypadá, tak sledujte dnešní video až do konce. Jojo, kluka některé jenom a já vás vítám dnešního nového videa a lidi, v dnešním videu mě napadla taková zajímavá věc. No ale ještě předtím, než vám ji řeknu, tak za mnou určitě vidíte tamto nádherného papouška. No podívejte se na něj, ten je nádherný. Okvido, ty jsi něco říkal? O, lidi, on říkal, že na tomhle videu máte zanechat 700 lajků. No tak lidi, to byste určitě měli udělat, i hned tam házejte ten like. No a taky ho pozdravte do komentářů, že jo. No ale tak co mě teda napadlo? Napadlo mě, že bych si mohl postavit nějaký jako bunkr, jelikož jak můžete vědět. Tak já tady mám dvě terasy a tak dále, ale nemám ve svém domě žádný podzemní bunkr. Takže si myslím, že bychom si mohli něco takového postavit, jo? Protože může se to někdy hodit, kdyby tady náhodou vypukla nějaká apokalypsa nebo něco takového, tak si myslím, že se bunkr bude fakt jako hodit. No, ale nejdříve, co bych měl udělat je, že si zajdu pro nějaký věci, protože podívejte, tady v Česce mám jenom diamanty, jo? Ty si vezmu sebou, kdyby náhodou už byl v obchodě nějaký prodavač. No a jo, ještě tady vám ukážu, tady prostě nic nemám. Žádné bloky, ze kterých bychom měli stavět, ani žádné náčiní nemám, to je fakt jako hruza. Prostě to proto všechno musím zajít. No a jak jsem uvažoval, kde bych to tak nějak postavil, tak jsem uvažoval, že bych sem tady mohl udělat díru a potom to prokopat tak nějak dolů a že by to mohlo vypadat hustě. No, takže já jdu rovnou asi do Lidlu, já si myslím, že by tam mohly být nějaké takové věci. Takže tam i hned zaběhnem, ukažte, je tady prodavač, no, prodavač tady není, tak to je ideálka. No ale ukažte, tak v jaké čestce tady, jo, tady mají přímo rovnou takovéhle bloky, no, tak ty se mi budou hodit. Těch si pár vezmu, takhle k sobě, tak, dobrý, a ukažte, jo, tak tady si vezmu třeba tady k tyhle dvě lopatky. Jo, si rovnou vezmu tři, a potom třeba tady k tyhle tři diamond krumpáče. No a víte, lidi, jak tady vidím, že tady jsou nějaké ty lucky bloky, tak si myslím, že bychom si třeba tři mohli takhle otevřít, jen tak, proč prostě ne. Takže jo, takže já odsud výjdu, mám zatím tak nějak všechno, co potřebuju, no a jo, a jdem si je otevřít, tak ukažte, co máme tady v tom prvním? A jsou tady jenom nějaké knížky, ukažte. O, to se sem tam může hodit, když si budu něco enchantovat, ale tak ukažte, co je v dalším lucky bloku. Kriste boha, co to je, ne, oni mě zabijou, lidi No lidi, tak to vypadá, že moc lucky bloků se asi neotevřeme, podívejte se, co se tady stalo jako. Oni jsou na mém pozemku, no a ten jde po mně, rychle pryč od něj. No dobrý, no tak teď nebudu moc ani vycházet ven, tak to je fakt super lidi. Naštěstí mám ty bloky, takže já si myslím, že jsme mohli začít rovnou stavět a to, že udělám tady takhle díru, teď udělám tady a počkat, a! Tyjo, tady už je nějaká díra, lidi. Já jsem teď tady spadl do nějaké díry. No, asi jsem tady už chtěl bunkr někdy stavět, jo. Ale počkat, já mám u sebe torčky, tak já si tady dám takhle torčku, abych něco viděl. A jo, tady už jsem fakt asi začal jako, začal někdy stavět, že už jsem někdy tady chtěl postavit bunkr, ale asi jsem ho nedostavil. No, tak já si myslím, že bych to teda dneska už mohl dostavit, takže já tady takhle začnu kopat. Upřímně, nechci to mít tak nějak moc velký, jo, třeba takhle, teď to bude mít takhle 5 bloků, že? No víte co, já to udělám takhle, já jsem teď rozbil jenom torčku, já si ji vezmu takhle a ukažte, teď mám, jo, takže 1, 2, 3, 4, 5 bloků tam, takže 5 bloků tady, takže teď mám tady 3, takže potřebuji vykopat ještě tak, krása. No a teď si myslím, že to můžeme udělat třeba 5 bloků tam, takže 1, 2, 3, no to bude 5, tak, krása. Ukažte, je to 5, 1, 2, 3, 4, 5, výborně. A teď 5 do tamté strany, takže 1, 2, 3, 4, 5. Tak. No, já si myslím, že teď to můžeme udělat na druhé straně, že jo? Takže já tady začnu kopat 1, 2, 3, 4, 5. Tak, nádhera. A teď 1, 2, 3, 4, 5. Tak, a teď začneme kopat tak nějak do boku, až se dostaneme na druhou stranu, tyjo, tady jsou Irony, no tak to je dobrý. No, tak teď budu celkem dlouho kopat lidi, jako. Ale jo, jsme na druhé straně, no dobrý, tak to je super, máme tady další Irony, ale ty si potom vykutám, tady zatím dám tenhle blok. No a můžeme se vrhnout na druhou stranu. Takže jo, já začnu kopat tady. Tak, krása, tady ježiš, ta hlína tady, to mě štve, jak musím přehazovat na krumpáč a tak. Aha, ten nebyl štěrk, ale jo, už jsme tady na druhé té, tak to je super. No a jo, ještě budeme muset udělat vlastně toto. Já ještě to budeme muset o blok zvýšit, no lidi, já si myslím, že tohle bude celkem nudná část, takže já se vám ozvu, až to dodělám.
Tak lidi, jak můžete vidět, tak já už jsem to tady takhle celé vykutal. No a myslím si, že teď co můžeme udělat je počkat. Já udělám tady těchto bloků takovouhle věc a to, že tady udělám... Jo, abych se mohl dostat nahoru, jinak jsem si tady vycraftil žebříky. Těmi se dostaneme už konečně nahoru, takže tak, krása, dobrý. Tak, teď se konečně můžeme dostat nahoru, tak to je super. No ale stejně tady budeme ještě dávat všude ty bílé bloky. No ale já si myslím, že teď co můžu udělat je, že udělám takhle tady k tu podlahu. Tady to takhle krásně budu kutat, no a jo. Udělám všechno tady z toho, z těch bílých bloků, protože ty se mi fakt jako líbí a bude to takový jednoduchý a tak dále. Takže tak, no, takže já teď budu nějakou dobu kutat, no, takže jako lidi, já to budu asi dělat takhle. Vždycky jak udělám nějakou část, nebo jak udělám nějaký progres, tak se vám vždycky ozvu, ukážu vám, jak to tady vypadá a tak, takže jo. Tak lidi, tohle mi trvalo jako nějakou dobu, jak můžete vidět, ale tak já už jsem to tady k tenhle strop a tady k té podlahu jsem udělal z těch bílých bloků a taky ten tunel jsem tady udělal z bílých bloků. No a myslím si, že co teď můžeme udělat je, že se vrhnu tady na ty zdi, takže já to tady celé porozbím. Jo, takhle, bohužel tady budu muset rozbít tu torčku, no co se dá dělat, takže jo, takže já to tady jdu takhle krásně vystavět těma bílýma blokama. Teď ještě tady, tak, krása, tady to nahradíme i hned, tak, dobrý, tady už můžeme dát nahoru ty torčky, jo a ještě to spodní patro tady, tak, dobrý, teď tady takhle uděláme toto a počkat, jo, to je vlastně tenhle blok, dobrý, a vystavíme to tady těmihle bílýma blokama. No dobrý, takhle to tak nějak bude vypadat. No lidi, já si myslím, že až dodělám všechny tyhle zdi, tak potom už se budeme moc vrhnout na poslední prvky a to je nějaký ten nábytek a tak dále. Tak lidi, já už jsem zpět, tohle mi taky nějakou dobu zabralo, ale jak můžete vidět, máme tady všechny zdi, takhle jsem dal krásně ty torčky, krásně symetricky, dal sebe ještě tady na bok, ještě dám třeba tady. No a teď jako, jak bychom tenhle bunkr mohli používat, no jako já tady dám asi nějaký čestky. Ty se nám totiž budou určitě hodit, kdyby náhodou přišel apokalypse, tak aby jsme měli kde skladovat jídlo a tak. A potom si tady třeba udělám počítač a takovéhle věci, ale já tyhle věci nemám, takže co já udělám je to, že půjdu tady nahoru, počkat, podívám se ven, jestli venku už nejsou ti, ale já jo, oni už tam nejsou. Tak to je dobrý, tak to je super, no ale to je vedlejší, protože já stejně nepůjdu ven, půjdu tady, jo, a tady na počítači si objednám ty věci a dám si co nejdřívější doručení. A mi to prostě přijde co nejdřív, jo, nejlépe dneska, takže jo, lidi. Takže já to jdu objednat, no a potom se já ozvu. Tak lidi, uběhl přibližně nějaký ten den o to, co jsem to jako objednaval a přišlo mi to prostě. Některé věci mi přišly ještě ten den a některé věci mi přišly dneska, ale to je přibližně tady, co mám tyhle věci, tak to je v podstatě všechno, takže máme tady nějaké čestky, nějakou židli, nějaký stůl, jo, a tak dále, prostě ty hlavní věci, jo, když tak to tam potom ještě doladím a tak. No ale já si myslím, že můžeme jít teda dolů a můžeme to tam tak nějak začít dávat, takže já bych možná začal, no, asi dáme tady nejprve toto, tak ukažte, kam to můžu dát, jo. Kam se to bude hodit, no, já si myslím, že kdybych to dal takhle a potom si odsud vzal tu pohovku třeba a dali jako tak, no, to nevypadá vůbec špatně. A když tady dáme tenhle stol, aha, jo, já jsem si ho objednal málo, no, tak to asi nepoužijem, ale já si myslím, že to vůbec nepotřebujem. No, potom bychom si tady mohli dát nějaké ty čestky, takže počkejte, já to potřebuji udělat nějak. Jo, já jsem to dal blbě symetricky, ale to nám vůbec nevadí, protože já je tady tak můžu rozbít. Tak, to mi trvá celkem dlouho, no, ještě tady k toho rozbiju. Tak dobrý, a uděláme to nějak hezky symetricky, takže tak a tak, a teď to budeme dávat třeba takhle nad sebe a tady dáme jednu takhle čestku. Jo, já si myslím, že to vypadá dobře a potom můžeme pokračovat třeba na druhé straně, ať to máme takhle hezky a i na druhé straně, takže tak, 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 výborně. Potom, abych využil třeba ty sejfy, tak sejfy dám třeba tady, tak, že je dám takhle po jednom. No, to si myslím, že vypadá moc hezky, když je dám takhle. No, to vypadá přímo krásně, ty jo. Tak tady máme nějaké jako úložiště. No a teď si myslím, že bych mohl si tady udělat ten počítač a tak. Takže já si tady dám takhle ten stůl. No, doufám, že se mi tam teda všechno vleze, ale já teda doufám, že jo, já doufám, že jo. Takže tady si dám to, tady si dám takhle obrazovku a počítač si dám tady, krása. No a tady si dám takhle židličku, no a myslím si, že to vypadá nádherně. Tady takovýhle krásný setup, no a teď si potřebuji ještě někde dát postel, tyjo, ale zbyde mi na to místo tady. Ty, ona je jako celkem velká, to tady nebude moc sedět, tyjo, kam bych tu postel mohl dát? Já jsem tady to udělal trošku blbě, já to udělám jinak.
Uděláme to trošku jinak, jo, aby to vypadalo líp, takže já to tady takhle rozbiju. Tak, krása. No a teď co udělám je, že tady dám takhle tu postel do boku a tady postavím ten počítač, takže to udělám takhle. No a myslím si, že to bude krásně sedět. No, to bude sedět úplně nádherně, no, to se nám tady tak krásně všechno vlezlo, ty jo. No, já si myslím, že tady to vypadá fakt jako dobře, tady tenhle bunkr. Já to když tak potom lidi ještě někdy doladím. No, ale tak myslím si, že pro toto video by to mohlo být všechno. Takže v dnešním videu jsme si postavili takovýhle hustý bunkr, no a myslím si, že vypadá fakt jako skvěle. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě zadejte odběr se zvonečkem a like na tomto videu, jelikož mě to neskutečně podpoří a pokud jste to ještě neudělali, tak to určitě napravte. Taky se určitě můžete podívat na moje sociální sítě, třeba na Instagram, kde jsem nejvíc aktivní a dávám tam zajímavé storíčka a fotky ze života. No a taky mám superové členství, ve kterém je spousta super výhod, už máme 8 členů, takže všem členům moc děky. No a i pokud ty se chceš přidat do naší malé klokaní rodinky, tak si členství určitě můžeš zakoupit. No nic, to je pro toto video bylo všechno, já s váma loučím a zatím čau čau.